Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. První video v roce 2022 patří chytrým sportovním hodinkám Suunto 7 v luxusní edici Titanium. Hodinky mi k otestování poskytl sám výrobce, ale nezaplatil mi za video recenzi ani korunu, takže to, co ode mě uslyšíte, budou klasicky moje ničím neovlivněné dojmy. Jmenuji se Vítek a jestli mě ještě neodebíráte, tak to můžete hned teď napravit pomocí toho malého tlačítka pod tímhle videem. Suunto je finská společnost, která vznikla už v roce 1936 a dneska patří mezi nejznámější výrobce právě sportovních hodinek, ale taky příslušenství pro potápění, kompasů a dalších vychytávek. Jejich hodinky Suunto 7 patří do skupiny těch hodinek, které vám dobře poslouží při sportu, ale budou vám slušet i při běžném nošení. Já dostal k otestování variantu Matte Black Titanium, to je ona. Tuhle výrobce představí relativně nedávno. A i když je design hodně subjektivní záležitost, tak musím říct, že se mi tyhle hodinky fakt hodně líbí. Pouzdro hodinek je vyrobeno z odolného titanu. Pásek je v mém případě z textilního mikrovlákna. Trochu se bojím, jak bude zvládat náročnější sportovní aktivity, jestli ho po propocení nebude potřeba častěji prát, ale v nejhorším je řemínek vyměnitelný a na stránkách výrobce najdete hned několik dalších variant materiálů. Na pravém boku hodinek jsou tři ovládací tlačítka, na levém pak tlačítko jedno. Čelní strana je samozřejmě osazena barevným dotykovým displejem s ochranným sklem Gorilla Glass. Ze spodu hodinek jsou pak senzory pro měření tělesných funkcí a nabíjecí konektor. V balení samozřejmě najdete káblík s nabíjecí koncovkou nebo kolébkou, jak chcete. Designově nemám hodinkám moc co vytknout, ale jedna věc se přeci jenom najde. No a tou jsou až příliš široké okraje kolem displeje hodinek. Takhle během normálního používání si toho nejspíš ani nevšimnete, ale jakmile budete mít na hodinkách spuštěnou nějakou aplikaci se světlejším pozadím, tak už vás to doslova praští do očí. Displej je pochopitelně dotykový AMOLED a má 1,4 desetiny palce. I na slunci zobrazuje údaje naprosto v pohodě. Hodinky mají podporu hned několika systémů sledujících polohu uživatele, včetně GPS nebo GLONASS. Po celé fungování hodinek se stará operační systém Wear OS od Google s vlastní nadstavbou výrobce hodinek. To sebou přináší spoustu výhod. Největší je určitě možnost instalování aplikací přímo z obchodu Google Play, nepřeberné množství ciferníků, anebo možnost placení hodinkami díky Google Pay. Navíc systém hodinek funguje svižně a plynule, i když při prvním spuštění jednotlivých aplikací si přece jenom občas trošku počkáte. Vnitřní paměť hodinek je 8 GB. Vejdou se vám do ní třeba offline mapy, které dostanete od výrobce zdarma a stahují se i aktualizují automaticky po připojení hodinek k Wi-Fi. Vnitřní paměť vám určitě poslouží i k tomu, abyste si do ní stáhli muziku ze Spotify. Telefon pak můžete nechat doma a po připojení sluchátek přes Bluetooth můžete rovnou vyrazit běhat někam ven bez telefonu. O výdrž hodinek se stará baterie, u které výrobce tvrdí, že vydrží až 12 hodin plného sportovního režimu, včetně zapnuté GPSky, a až 2 dny při běžném používání hodinek bez sportovních aktivit. Za dobu, co jsem hodinky testoval, můžu říct, že jsou tyhle ty hodnoty, mírně řečeno, lehce nadnesené. No, spíš trošku víc, protože výdrž opravdu není nejsilnější stránkou Suunto 7. Při běžném používání je budete nabíjet podobně jako třeba Apple Watch, to znamená každý den. Ve dny, kdy budete hodně sportovat s aktivní GPSkou a aktivovanou funkcí vždy zapnutá obrazovka, bude baterka mizet ještě rychleji. Na druhou stranu nabíjení hodinek je poměrně rychlé, zhruba za hodinu a půl jste na 100%. Za mě tohle teda není úplně zásadní nedostatek, protože nevím jak vy, ale já třeba běžně hodinky nabíjím, když večer koukám na film anebo si čtu.
takže stejně nabíjím každý den. Sunto 7 jsou lehké hodinky, váží 52 gramů a i když jsou poměrně vysoké, tak o nich za chvíli ani nevíte. Jsou vodotěsné do hloubky 50 metrů a tak si s nimi můžete v klidu i zaplavat. Když už jsme u těch sportů, tak výrobce naučil hodinky hned 70 různých aktivit, takže si 100% vyberete. Naprostou většinu z nich sice možná ani nevyužijete, ale ve finále nikdy nevíte, kdy se půjdete procházet na sněžnicích, zaběhat si přespolní běh, anebo vyzkoušíte cheerleading, tedy roztleskávání. Rozhodně si seznam projděte, protože si skoro troufnu tvrdit, že v něm svůj sport najdete. Kromě sportů musím samozřejmě zmínit taky další zdravotní a sportovní funkce, které hodinky dokážou změřit. A je toho poměrně dost. Od základů, jakým jsou měření tepu, krokoměr, až po vychytávky jako třeba úroveň regenerace těla, anebo měření převýšení. Nechybí ani monitoring spánku, naopak zamrzí absence měření saturace kyslíkem. Ovládání hodinek je hodně intuitivní. Už jsem říkal, že využít můžete jak postranní tlačítka, tak hlavně dotykový displej, díky kterému se snadno dostanete, kam potřebujete. Kdybych měl ovládání přeci jenom něco vytknout, tak je to způsob, jakým si zobrazíte přehled aplikací v hodinkách. Musíte totiž zmáčknout levé horní tlačítko. A to není podle mě úplně ideální a přirozený pohyb. Naopak chválím za možnost přizpůsobení funkcí tlačítek na pravé straně, i když jenom tlačítka prostředního a spodního. Pravé horní je totiž napevno přiřazeno sportovní aplikaci Sunto, která je mimochodem fakt dobrá. Hodinky Sunto 7 nemají integrovaný reproduktor, takže je nemůžete použít pro telefonování. Naštěstí ale mají mikrofon a tak bez problému můžete alespoň odpovídat na příchozí zprávy pomocí diktování. Tohle ale funguje jenom při připojení hodinek k telefonu s Androidem. Na iPhoneu máte smůlu. Dostanete notifikaci, přečtete si ji a tím to končí. U příchozích hovorů na iPhoneu hovor na hodinkách přijmete, ale dál už musíte stejně vzít do ruky telefon, abyste si s druhou stranou popovídali. Dokonce ani ukončit hovor přes hodinky nemůžete, a to je velká škoda. Protože hodinky mají plnou českou lokalizaci, nemusíte se bát, že by měli problém s diakritikou v notifikacích. Všechno je v naprostém pořádku. Abyste využili potenciál hodinek naplno, nainstalujte si určitě do mobilu aplikaci Sunto. No a pro jistotu ještě Wear OS od Google. Za co chválím, je spolupráce značky Sunto s aplikacemi a příslušenstvím třetích stran, jako jsou třeba Strava, Adidas, RunMotion a spousta dalších. Na ruce se mi Sunto 7 nosí opravdu příjemně a musím říct, že i ten textilní pásek má něco do sebe. Osobně totiž moc nemusím silikonové pásky, protože se mi pod nimi ruka docela dost potí. Celkově shrnuto musím hodinky pochválit za design, výběr sportovních aktivit a spolehlivé měření základních funkcí. V porovnání s Apple Watch docházelo jenom k minimálním rozdílům. Jako uživatele iPhoneu mě naopak mrzí nedokonalosti týkající se vyřizování alespoň základních komunikací, a to včetně hovorů. Ne všechno je ale nutně chybou výrobce. Přeci jenom hodinky jsou primárně určené pro uživatele telefonu s Androidem. Zklamáním pak pro některé uživatele může být výdrž baterie, která opravdu není tak dobrá, jakou Sunto ve svých materiálech slibuje. Otázkou tak je, jestli klady převýší nad zápory. Za Sunto 7 v edici Titanium si totiž výrobce říká něco lehce přes 10 000 korun, a to není zrovna málo. Jestli vás cokoliv k hodinkám zajímá, pište do komentářů, pokud budu vědět, rád odpovím. Nezapomeňte na odběr tady i na Instagramu, ať vám neuteče některá ze soutěží. Mějte se bezvadně a brzy zase ahoj.